na žádného nemám. Přijde tam Ignacio? S těmi fotografiemi jsme na tom stejně, Chantal. Podívej. Jsi skoro nahá a sluší ti to. Klesl jsi hluboko, Francisco. Jestli řekneš bratrovi o účetních knihách, tak dostane ty fotky. Před svatbou nebo po ní. Já nejsem snadná kořist, Francisco. Jsi obyčejná špína, Chantal. Podvádíš mého bratra. Ta svatba se uskuteční. Ne proto, že mě vydíráš, ale proto, že jsi těhotná. Protože čekáš mého synovce. Tak to mu řekl. Předváděl se tu. A nakonec mu přistřihli křidýlka. Ne, neříkej, a jak je to možný? Protože restaurace už Gregoriovi nepatří. Já. Jo, a nový majitel, tedy Don Pedro, už má klíče. Ne, Gregorio už není majitelem Fichoru. Není, majitelem je teď takhle maličkej. Už nás nemůže vyhodit, to jsou věci. V žádným případě. No jasně, nový majitel je Don Pedro. To je zpráva. Přesně tak. Takže my se teď můžeme za Gregoria pěkně vykašlat. Jasně, protože nás nemůže vyrazit. No to teda ne. Můžu vás umlčet. Maminko, my se hrozně bojíme. Hrozně se bojíme. Pojď radši tady to smrdí. Lekla jsem se. Co chceš? Co? Chci s tebou mluvit. Teď nemůžu. Nechtěj mě naštvat, Rosito. Nechceš se mnou mluvit a to se mi nelíbí. Temo, musím pracovat. Tak jo. Ale zítra ráno počkám před vaším domem. V kolik hodin? Tvůj tatínek nepřišel na schůzi otců? Ne, nepřišel. Jak to? Já jsem tvůj tatínek. Můj hrdina. Pan Ignacio říká, že to bude jen skromná svatba. Ale dě, svatba je vždycky svatba, Davide, víš? Neříkej. Svatba je důležitá. Kněz v kostele, vedle nevěsty krásný ženich, který řekne ano, chci. Přesně tak. Ano, chci. Hele, já říkala krásný ženich. Nezapomeň, že my dva se jednou vezmeme. Ale děti, Davide, mně se líbí opravdový muži. Muži třeba jako pan Francisco, to je pořádnej chlap. Adélo? Otevřete oči. Promiňte, pane Francisco, ale já se na vás nemůžu podívat. Jak chcete. Jdu vám říct, že všichni můžete jít na svatbu mé sestry, ano? Opravdu? No, chci říct, opravdu můžeme jít na svatbu vaší sestry, ano, můžeme? Opravdu. Pane, chce s vámi mluvit slečna Chantal. Řekněte jí, ať přijde do kanceláře.
Viděl jsi, že stojí přímo za mnou. Proč jsi mi nic neřekl? Raz, dva. Zlato. Yeah. Pamatuj, že kdyby se něco dělo, můžeš si klidně zatelefonovat. Ano, číslo domu si opravdu moc dobře pamatuju. Skvěle. Díky, Patočo. Kdybys mě nesvezl, tak bych to nestihla do práce. Ahoj, Zlato. Ahoj. Dávej na sebe pozor, ano? A nezlob. Ahoj, Patočo. Ahoj, kluku. Frycholito, proč nejdeš dovnitř? Protože nepřišel můj tatínek. Frycholito? Ignacio! Paní Evangelino. Dobrý den, Anuncia Sion. Dobrý den. Řekněte, opravdu se dnes vdávám? Jestli neutečeš někam daleko za hranice, tak ano, dnes se vdáváš. Radostí nemůžu ani dýchat. Máš všechno připraveno? Svatební šaty? Ne. Bude to skromný obřad, jednoduchý, bez svatebních šatů. A no tak dobře. Jak myslíš? Teď řeknu Rosítě, aby ti pomohla s účesem. To spí tak dlouho? Nebo... Běžte, běžte. Rosito? Rosito? Kde ta holka zase je? No tak, co jsi chtěl? Ty jsi se toho nezbavila. Nemůžeš mě nutit. Já to neudělám. Je to moje dítě. Hele, něco ti řeknu. Jestli nepůjdeš na potrat, tak tě zmlátím. Co? Slyšíš dobře. Jestli to nedáš pryč, tak tě zmlátím tak, že o to přijdeš. Je to jasný, miláčku? Je. Drž se. To je Ignacio, můj kamarád. Můj táta. Těší mě, pane... Ignacio, Ignacio Reyes. Těší mě. Mě také. Frycholito, chci si promluvit s paní učitelkou. Ano, tati. Paní učitelko, musím vám něco říct. Vím, co myslíte. Frycholito nemá otce. Myslel jsem, že jsme si všechno včera vysvětlili, ne? Jenže ty nevíš, že v noci jsem nespala a na něco jsem přišla. Umírám zvědavostí, co jsi vymyslela. Ukaž ty fotky Ignáciovi. Co ztratím? Snoubence? Dobré postavení? Ale je to otec mého dítěte. Musí se postarat o mě i o něj. Takže ty chceš sadit všechno v žanta? Jestli padnu, tak ty taky. Ale ty na tom budeš hůř. Tohle je kopie mé výpovědi. Píšu tam, jak jsem zjistila, že falšuješ záznamy. Že podvádíš na daních.
a že okrádáš svého bratra. Kdo z nás dvou přijde o víc? Já přijdu o pověst. Ale ty půjdeš do basy. Nemyslím, že by se ti líbila vyhlídka na vězení. Jsem kamarád jeho matky a ona neví, že jsem tady. Rozumíte? Ano, rozumím. Fricholí to je báječný a vy jste hodný muž. Mám ho opravdu moc ráda. Musím jít. Lhát se nemá. Ne. Ale tohle není lež. To je tajemství. Ano, to je naše malé tajemství. Ach, řekl jsem to Alfredovi. Alfredo to nikomu neřekne. Víš, hrozně moc bych chtěl. Co? Abys byl můj tatínek. Jen pan Francisco to mohl zaplatit.